mám tady trochu špenát, mám tady pórek, trošku česneku. Mám tady málo ovocných čajů, takže já asi budu muset něco dokonit. Polívečka se vaří, brambory ve friťáku se dělají. Zajímavé manžety. No a já jsem si říkala, že si trošičku operu kytičky. Tak a teď se konečně dostávám k nějakému tomu nákupu. Tyhle dvě věci jsem koupila v Tigru. Koupila jsem na Valentína tuhletu malou mističku a taky jsem tam koupila marshmallow ve tvaru srdíček. A jak vidíte, tak už jsem ochutnávala. No a pak tady mám pár detailů. Chtěla jsem v Chibu koupit tablety na vyčištění kávovaru, ale tam mi řekli, že je mají pouze na e-shopu, tak jsem si koupila něco v DM-ku od Denkmitu. Vyzkouším, je tu namalovaný i kávovar, tak si myslím, že by to mohlo být v pořádku, protože zima je dlouhá a pleť se mi opravdu docela dehydruje z těch přechodů teplo-zimo, teplo-zima a vítr, tak jsem si koupila dvě masky, jednu s vitamínem C od Nivei a jednu, která by měla být hydratační, tak mi to trošičku snad tu pleť nakopne. Potom jsem si ještě koupila tento suchý šampon. Slyšela jsem, jak moje kadeřnice to jiné zákaznici doporučovala, že to je dobrý, kvalitní suchý šampon, běžně, který se dá běžně koupit v drogerce. Tenhle jsem kupovala v DM-ku. Musím říct, že já nejsem moc příznivec suchých šamponů. Tenhle jsem v podstatě koupila, že jsem si říkala, dobře, nebudu to všechno zavrhovat, dám ještě poslední šanci s suchým šampónům. Už jsem ho jednou aplikovala, dneska si ho budu aplikovat podruhé na vlasy, kvůli tomu mám na hlavě v podstatě takové vrabčí hnízdo neupravené, protože jsem to opravdu chtěla poctivě vyzkoušet, jak vlastně na to ty moje vlasy reagují. A musím teda říct, že v podstatě končím se suchýma šamponama. Pokud se neobjeví na trhu něco, co bude fungovat lépe, nebo spíše, abych byla přesnější, lépe na moje vlasy a pro můj pocit komfortu, tak v podstatě ty suché šampony používat nebudu, nebo snad opravdu jenom absolutně v krajní nouzi. Nemůžou se stát mojí běžnou vlasovou rutinou, to prostě nejde. Mám takový nepříjemný pocit ve vlasech a to jsem nějaký ten suchý šampon už vyzkoušela. Není to vyloženě na tuto značku, prostě všechny suché šampony, mně se to nelíbí. Pro můj pocit komfortu suchý šampon není. Není nad to si pořádně vydrbat hlavu normálním šamponem a spláchnout vodou. Pak jsem vám chtěla ukázat tyto dvě košile.
Šla jsem přes brněnskou Vaňkovku, dívala jsem se po Halenkách, já bych strašně chtěla do divadla nějakou červenou, tmavě červenou nebo tmavě zelenou Halenku, prostě taková barva, která mi padne do oka a bude se ke mně hodit, aby to byla vyloženě Halenka na sváteční příležitost. Dívám se po ní už asi půl roku. Narazila jsem v Rezerv, ten na výprodeje košil, podívejte, to je prostě krásná cena, tohle je 300 a tahle ta stála 230, takže opravdu za dvě košile jsem zaplatila 530 korun. Měli i velikosti, teda tuhle bych snesla v XL-ku, ale nedá si nic dělat, měli prostě dvě XL. Tady jsem uvítala, že má krémovou barvu. Tam ten materiál má takový hezký, hedvábný lesk, ale je to viskóza snad z 90% a 10% je tam příměs nějakého umělého vlákna. Takže to jsou takové moje rychlonákupy. V rychlosti vám chci ukázat ty košile, které jsem koupila. Omluvte prosím ten můj kokrhel na hlavě. Má to tady takové krásné sklady. A takové to zajímavé manžety. Vzadu je trošku delší než vpředu. No a pak je tu ta košile, která má sametku uvázanou pod krkem. Já jsem to navázala tak jako narychlo. Má zase takové širší manžety. Tady se dívám, vidíte, že z toho čouhají nitě. To budu muset zapošít. Tak, jdu na to úplně jednoduché vaření. Tamhle mám scezenou cizrnu, která byla konzervovaná ve vlastní šťávě. Nevím, jestli mouku použiju na zahuštění, to se teprve ukáže, jak husté to bude na té pánvičce. Možná to vůbec používat nebudu. Mám tady baby špenát, mám tady pórek, trošku česneku. Tamhle mám rajčata sušená, no a mám tu taky řecký jogurt. No a v podstatě jednoduše se pórek, česnek trošičku orestuje, přidám tam rajčata sušená. Fakt to dělám jenom instinktivně, tak jak se mi momentálně jeví, že tam těch přísad mám dát. Potom tam přidám na prohřátí tu cizrnu. Podívám se, kolik mám ještě zeleninového vývaru, když tak bych ho přidala, ale ono to možná ani nebude potřeba. Ještě si to promyslím. Možná přidám nějaké koření, určitě bych přidala pepř, možná trošičku tymiánu. No a potom tam na závěr přidám ten trošku toho řeckého jogurtu, osolím, opepřím a tak. A myslím si, že by to tak mohlo víceméně stačit. Tak, takže takové šuprup, hezký chlebíčku nebo k toustíku. Thank you.
hotovo. Příště bych to asi zkusila z čočky a přidala bych tam čerstvá rajčata nebo výrazně víc tady těch sušených, ale asi by to chtělo čerstvá rajčata. Jinak mně přijde, že ten jogurt je výborný v tom, ten mě moc chutná, ale ta cizr na mě úplně moc nesedí, takže já bych to zkusila s čočkou. No a chlebíček k tomu, já jsem jenom nakrájela, je to náš domácí kváskový. Tak. Jo, páneček prej říká, že jsi uklízecí četa. Poli, budeš mě pomáhat dneska. A radši utek. Poli nechce být filmová hvězda, viď Poli? Nechceš být filmová hvězda. Ne, ne. Ranní čajíček jsem udělala a když jsem to tak vybírala, tak jsem si říkala, že musím trošku přebrat čaje. Mám tady spoustu čajů, které jsou s kofeinem nebo chcete-li steinem. A mám tady málo ovocných čajů, takže já asi budu muset něco dokoupit. Mám tady i nějaké bylinkové, ale ty bylinkové na takovéto běžné pití úplně nepoužíváme. Mimo seznamu ovocný čaj. Ne čas, ale čaj. Tak. Dnes budeme mít takový bezfantazijní oběd. Uděláme si pečený brambůrky v horkovzdušné fritéze, k tomu kuličky a já ještě udělám polívku s kysaným zelím, protože mám část kysaného zelí už dlouho v lednici, takže jsem ho propláchla, předsedila, tamhle ho mám v sedníku. A udělám z toho takovou jednoduchou polívku. No a protože máme takový strašně primitivní oběd, tak tomu udělám nějaký salát. Podívám se, co mám v lednici, nejsem si úplně jistá, kromě ledového salátu, jestli je tam vůbec něco, z čeho bych mohla něco uplácat. Tak se o to aspoň pokusím. Polívečka se vaří. Brambory ve friťáku se dělají. A tady mám úplně takový jednoduchý primitivní salát. Dala jsem tam půlku ledového salátu, trošku bílého zelí, jednu mrkev, trošku hladkolisté petrželky, jednu kyselou okurku. No a dala jsem tam umé ocet a trošičku oleje a pepř. Jenom jsem to tak promíchala a myslím si, že to bude úplně super právě k těm bramborám a kuličkám. Tak. Koupila jsem DM-ku na odkameňování tyhle ty pytličky. Já dám jeden do konvice, i když konvici jsem zvyklá normálně odkameňovat a odvápňovat octem, ale když už to mám doma, koupila jsem to, tak to nasypu i do té konvice. No a tohleto, protože je to určené i na kávovary, tak dám do toho našeho jednoduchého kávovaru nebo presovače. Tak šup tam s tím.
No a teď to necháme rozpustit. Díky tomu, že teda filtrujeme vodu, tak se mi vodní kámen usazuje mnohem míň. Ale i tak se tam občas takový ten lehký povlak udělá. Tamhle hajinká kočička. No a já jsem si říkala, že si trošičku oberu kytičky, musím je zalít. Přihnojím hvězdníky, trošičku předtím ještě pozbírám ty opadané listy nebo spíše oloupané cibule a hvězdníky přihnojím, zaliju a počítám s tím, že tak koncem února, začátkem března bych všude dosypala hlínu, protože už je docela dost vyžraná. Ale musím se chovat tiše, protože kytička spinká. Říkala, mám ty kytky strašně zanedbaný, hrozně se stydím, ale bohužel není dostatek času. Tak snad se mi to letos podaří, že trošičku ty kytičky se zase malinko o něco zvednou a nebudou tak zanedbané. Potos mi tady v ložnici roste dobře, protože tady nemá přístup polík, neodcvakává neustále nové výhony a nové listy. Ale už se ten potos dostává do fáze, že ho na jaře budu muset ostříhat, protože už je opravdu obří. Opravdu je obří. Je krásný, rozrostlý, moc se mi do toho nechce, ale prostě už se tady ta kytka nevejde. Tak, konvici mám vyčištěnou a teď ještě vypucuju pořádně kávovar. Kávovar už máme notně obouchaný, opotřebovaný, protože jede několikrát za den, ale já ho mám moc ráda, je naprosto spolehlivý, ještě nikdy mě nesklamal, opravdu frčí už docela dost let a doufám, že ještě nějaký rok vydrží. Tak, to, co jsem chtěla dnes v kuchyni, to základní udělat, mám hotovo, ale teď už půjdeme ven.